Pavla Štoutková také překonala rekord mistrovství na osmistovku o jednu jedinou desetinu sekundy, tak byl to ten čas, na který jste cílila? Já jsem měřila čas na trošku rychlejší, ale věděla jsem, že to nebude až tak rychle, protože už ta sezóna je hrozně dlouhá. Mám za sebou na rozdíl od ostatních mnohem více vodu, ale i tak jsem spokojená, hlavně za tu vodku. Jak složité to bylo tím, že jste běžela v podstatě start v cíl? Já jsem s tím počítala, protože holky měly o to zpomalejší ty časy, i když jsem nevěděla, jestli třeba někdo nepřekvapí, ale takhle jsem s tím počítala a bylo to dobrý, viděla jsem, trenér mi pískal po stovkách a bylo to dobrý. Jak jsem zmínil, bylo to o jednu jedinou desetinu sekundy, tak koukala jste v cíli na tu časomíru, nebo jste prostě běžela, co to šlo? Já jsem koukala celou dobu na tu časomíru už po těch stovkách, jak trenér pískal a když než polovinu jsem to držela, ten čas, jak jsem měla, pak už jsem tuhla, ale nakonec aspoň ten rekord mistrovství a bylo to super. Celá halová sezóna, jak se bude hodnotit? Já jsem si dala oslabák hlavně na osmistovku, který jsem měla 3 roky ještě z žadstva, takže za ten jsem hrozně ráda a i ostatní trati jsem běhala docela kvalitně. Až na 400, kterou jsem moc neběhala, ale takhle jsem fakt spokojená, že konečně ta osmistovka padla trošku rychleji. Děkuji moc a gratulace. Děkuji.